Ahojky, vítám vás po delší době u nového videa s tématem Back to School. V videu jsem se rozhodla vám dát nějaký mé tipy, jakožto někdo, kdo už studuje 9, 4, 15, 16 let. Každopádně neopakovala jsem žádný ročník, pouze teď už jsem ve třídě jako na vysoký, čekají mě státnice a chtěla bych vám dát nějaký tipy, co třeba mě ulehčilo studium a zkrátka celkově back to school tipy. Takže já jsem si trošku tady pohrála s pozadím a můžeme jít rovnou na to. Jako první bych se asi ráda zaměřila na to, co mě pomohlo s učením se. Jak jsem se vlastně připravovala na testy, na zkoušky a co mě pomohlo k tomu, abych se jakoby učila co nejvíce efektivněji. Jako první bych vám doporučila si určit si priority, protože já třeba jsem studovala střední na gymnázium, teď jsem vysoký studium marketing a na marketingu na vysoký jsem měla každý rok zatím stipendium, takže myslím, že se docela umím učit. Na gymnáziu jsem měla taky dobrý známky, odmaturovala jsem s vyznamenáním, ale ne vždy mě jako bavilo se učit, prostě nějaký předměty mi zkrátka nešly a musela jsem se do toho nutit. A zkrátka jsem si musela přirovnat priority, který třeba test je pro mě důležitější, který naopak méně, některý se musím více připravit a rozložila jsem si nějak tu energii tak do toho, abych byla připravena tak nějak aspoň na všechny, nějak abych to aspoň zvládla. Věděli jste, že zhruba 70% z vás, kteří koukáte na naše videa, nás neodebíráte, takže pokud to zrovna ty a nemáš u nás odběr, tak rozhodně nám dej ten odběr a ti neutoču další videa, nás to moc potěší a zabere ti to jenom chviličku. Tak jo, to byla menší suvka, pokračujeme ve videu. Což znamená, že třeba například hodně mi šla němčina, měla jsem tam dobrý známky, věděla jsem, že prostě se nemusím na ně extra tolik připravovat a když byl nějaký úkol, tak jsem mu nedala takovou přednost a začala jsem se radši učit na něco prvně, co mi tak úplně třeba nešlo, třeba fyzika, nebo biologie, nebo historie. Nebyly takový úplně moje šálky kávy a dávala jsem tomu přednost, protože jsem to chtěla mít jakoby z krku. Takže to, co mi jako bylo pro mě nejhorší, tak já jsem si dala vlastně jako za úkol naučit se, nebo udělat ten úkol v podstatě jakoby první, protože pokud jsem to měla za sebou a ty úkoly následující, nebo to učení následující bylo mnohem příjemnější a mnohem mě to více bavilo, nebo ne vždycky mě to samozřejmě bavilo, ale mnohem více mi to pak šlo, protože už jsem udělala tu nepříjemnou část a celkově, když dělám i nějaký úkoly prostě tady doma, nebo prostě mám nějaký věci, které musím udělat, tak prvně se snažím udělat ty, které jsou mi jako nejvíc nepříjemný, nebo nejméně chci udělat, abych je měla za sebou, aby mě následovaly jenom ty příjemnější úkoly. Co se týče učení na zkoušky, tak tam jsem se nikdy nějak extra na střední škole nebo na základce naučila 2 týdny dopředu. Pokud se jedná o zkoušky, tak tam už se snažím jakoby nějak přemýšlet o tom, jak moc to bude náročný, tak tam se jako teď na vysoký snažím přemýšlet o tom hodně dopředu, ale třeba na střední, tak tam jsem se většinou učila s pár dní předstihem, protože na Gimplu jsme měli třeba klidně i 5-6 testů denně, takže to úplně nešlo se učit jako s nějakým extra giga předstihem a měli jsme hodně přepadovek, že jsme o těch testů ani neměli, ale co mi strašně moc pomohlo i na výšce, i na střední a vlastně hlavně u maturity, kvůli čemu jsem vytvořila. To, co jsem vytvořila, jsou moje subliminals, které tady budete mít odkaz na ně i dole v popisku. Subliminals na školu v tuhle dobu, kdy točím tohleto video, tak mají 96 000 zhlídnutí. Strašně moc skvělých ohlasů, můžete si je sami přečíst v komentářích. Je to prosím vás zdarma, je to metoda manifestace, Subliminals, která tvořím už přes 2 nebo 3 roky. 3 roky, asi určitě to bylo 3 roky. Začala jsem je tvořit, když jsem byla v maturitním ročníku a dle vašich komentářů i dle mých zkušeností vám opravdu pomáhají. Jsou to vlastně taky afirmační písničky, v kterých máte právě ty afirmace, které jsou hodně potichu, takže vy je jakoby neslyšíte, ale slyšíte je podvědomě a takhle si vlastně manifestujete různý úspěchy. Je to vlastně i na školu jako takovou, ale i třeba na přátelství ve škole, na testy, na maturitu, na přijímačky a celkově na takový téma škola. Mimo to dělám i subliminals na jiný témata, třeba láska, teď jsem dělala i různý napřání, například na peníze, hypotéku, pozemek, svatbu, zásnuby, řidičák a plno dalších, třeba i na glow up.
a tomu se věnuju na mém Hero Hero. Takže pokud byste chtěli nějak jako více specifikovat tu manifestaci, tak klikněte do odkazu v popisku. Vychází nám takový tištěný průvodce na Krystáliu, kde vlastně tam já vysvětluju, jak funguje manifestace, co dělat a nedělat. A nebo pokud byste nechtěli v tištěné podobě ten průvodce, tak na Hero Hero, tam mám celý Hero Hero jenom o tom. Když už se teda nějak učím, tak mám třeba v pozadí právě puštěné ty mé subliminals, kterými hodně pomáhají se jako docela soustředit na to, i konkrétně teda i vám, co jsem také četla za recenze. A co taky dělám, je to, že si dopřávám pauzy mezi učeníma. Nedělám takový ty, jak už jsem někdy viděla, takový ty šílený learning sessions na TikToku a na Instagramu, že se učíte 4 hodiny v kuse bez pauzy. To prosím nedělejte, já si myslím, že to vůbec není zdravý, ale dávám si většinou tak neúplně podle stopáže, podle nějakých jako časového úseku, ale třeba teď ke zkouškám nebo k maturitě, tak jsem se třeba řekla, naučím se otázku 1 nebo přečtu si nějak otázku 1, abych to pochopila, vezmu si k tomu nějaký výpisky a tak dále. A to jsem se učila a pak jsem si dala pauzu, třeba 5, 10 minut, 15 klidně, prostě jak jsem to cítila. Pak jsem se vrhla na další otázku a takhle zase jsem si to prokládala těma pauzami a strašně mi to takhle vyhovuje. Myslím si, že je dobrý se i nějak třeba odměnit třeba nějakou dobrutkou nebo i ovocem, to mi strašně hodně pomáhá dávat si vždycky ovoce, když se učím nějaký sladky, třeba nektarinky, jahůdky a takhle se dělat ty pauzy mezi tím učením. Dále, co mi hodně pomohlo, bylo to, že jsem si dávala menší cíle. Například jsem si neřekla, že naučím se z 15 otázek 12 během jednoho dne, ale řekla jsem si, tak třeba všechny otázky si dneska vypíšu a pročtu si je. A pak třeba druhý den jsem si dala, že si jenom rozeberu první, druhou otázku. Prostě ty menší cíle jsou taky víc motivující a víc mi to podle mě jde jako do hlavy, než kdybych se učila všechno naraz. Takže třeba jsem postupovala po první otázce, pak jsem se učila druhou otázku, nebo na test. Prostě měli jsme třeba test z dějepisu, tak jsem se prvně naučila jednoho panovníka, pak jsem se naučila druhého panovníka, nebo z češtiny prvního spisovatele, pak jsem se teprve vrhla na druhého spisovatele. A to taky podle mě lepší, než se učit všechno jako najednou a pak to máte strašně jako myšmaš, takže tak. Ale samozřejmě to jsou moje osobní tipy, je možné, že vám to třeba někomu nebude vyhovovat, tak klidně napište vaše tipy do komentářů, ať máme takhle větší škálu různých typů. To byl pro mě naprostý game changer, bylo psaní si zápisků do iPadu a do počítače. Mám na to aplikaci GoodNotes a vlastně úplně mi to jako změnilo styl učení, protože já jsem moc nemusela psaní do sešitu, přiznám se, píšu prostě ošklivě, píšu strašně rychle a ty mé zápisky pak nevypadaly hezky, když jsem psala rychle, takže to pak bylo jako ošklivý a špatně se mi z toho učilo, ale od té doby, co si píšu zápisky do tabletu a do počítače, tak to mám mnohem hezčí, mnohem líp se mi z toho učím, mám tam i k tomu obrázky, fakt se z toho hezky učí, můžete tam stahovat třeba i různé knížky, učebnice, pak už třeba na vysoký a je to fakt super. A ještě jako to mám celý YouTube video, takže se můžete podívat, je to docela rok starý, ale i tak si myslím, že vám to může pomoci. Ale možná bude takový úsměvný, ale mě třeba pomáhalo i to, když jsem do školy si udělala nějakou dobrou svačinku, nějaký dobrý oběd, v případě pokud nechodíte někam na obědy nebo nemáte možnost, tak udělat si nějakou dobrou svaču, dobrý oběd, protože ten den je takový jako příjemnější. Ten den je zkrátka pro mě takový jako příjemnější, když máte sebou jídlo, nemusíte se někam potácet a nemusíte jakoby řešit, máte ho hotový, tak se třeba připravíte večer předem nebo ráno, pokud můžete stávat nějak v normální čas, máte třeba hodiny až později a zkrátka to mám ráda a je to takový dobrý dobíječ energie, když prostě máte dobrou svačinu, dobrý oběd, takže prosím nezapomeňte na to, jídlo je důležitý i ve škole. Udějte si čas zkrátka na to, abyste si připravili dobrou svačinu nebo oběd podle toho, jak dlouho jste ve škole. Asi bych to nebyla já, kdybych vám tady nezmínila krystaly. Víte, že krystaly miluju naprosto, prostě si je beru všude. Můj třeba naprostý favorit do školy je tygří oko, beru si ho na každou svou zkoušku, měla jsem ho i u maturity a celkově krystaly prostě nosím strašně často do školy a celkově kam vlastně jdu, i teď mám prostě na rukou krystaly. Takže pokud byste chtěli vědět více o krystalech, tak tady vám zase dávám odkaz na nějaký další krystalový video, nebo když tak mrtěte na YouTubeový kanál Krystalium.cz, což je vlastně moje značka a tam se dozvíte více informací ohledně krystalů, a nebo právě můžete si pořídit i ten průvodce, který vychází nejen na manifestaci, ale máme i druhý na pracování s krystaly, takže možná ještě nebude úplně spuštěný, i když koukáte na tohleto video, ale budete mít ještě pak odkaz tady v tom video, až bude spuštěný určitě na e-shopu během září 2024, takže na to když tak určitě mrkněte a zkrátka krystaly pro mě jsou úplně must have do školy. Dále, co mi hodně pomohlo, bylo neporovnávat se s ostatníma. Možná pokud jste na nějaké škole, kde na vás kladou velký nároky, což třeba gymnázium může být, nebo může být i jakákoliv umělecká škola, někomu jde líp tancování, někomu jde třeba lépe kreslení, někomu matika, někomu biologie
A strašně často se setkávám právě na školách, nebo i celkově od vás, co mi píšete, že se porovnáváte s kamarádama nebo se spolužákama. A to prosím nedělejte, vím, že se to jako lehce řekne, ale špatně jako dělá, ale to porovnávání se je takový strašně pro vás destruktivní, protože nevíte, kdo je v jaký situaci, třeba prostě někomu jde úplně přirozeně biologie, když vám to nejde, tak se prosím nepodkopávejte za to, že vám třeba nějaký test nevyšel, nějaký úkol jste zkrátka neudělali třeba tak, jak byste úplně měli na 100%. Dávajte do toho maximum, co vy uznáte za vhodný a zkrátka se neporovnávejte, protože každý jsme jiný, každý bude něco jiného a je úplně jedno, jestli ty jsi lepší v tomhle nebo v tamtom, každý jsme originální a každý bude něco jiného a je naprosto v pořádku, že prostě mě jde lépe tobě, mě jde lépe tohle a to bude zase lépe tamto. Prostě nejsme nikdo 100% nejlepší ve všem, každý máme nějaké chyby, někdo tu zase může být super v biologii, bude mít třeba horší matiku a tak dále. A strašně mi to pomohlo, když jsem se jako odprostila od toho, že nepotřebuji mít stejné známky nebo stejné výsledky jako někdo, s kým se bavím nebo koho znám, prostě se musím přestat porovnávat, protože jinak by mě to strašně jako si myslím zničilo nebo prostě musíte být sami za sebe a nekoukejte na to, že někdo má takovou a takovou známku. Prostě každý jste originál a každý máte jiné možnosti na to zvládnout určitou zkoušku, určitý test. Pokud se vám něco nepovede, tak si z toho prosím hlavně nestresujte. Každý děláme chyby, můžete mít špatný den, může se vám něco stát, prostě nějaká psychická nepohoda, všichni to určitě známe, prostě nemáte váš den, pokazíte test, nic se neděje z toho, že jednou pokazíte test, tak se prostě svět nezhroutí. Jsou důležitější věci a věřím, že vždycky do toho dáváte maximum. A mně se líbí taková strašně jako super věta, kdy mi kamarádka nějak říkala, že vlastně připadá, že nedělá jako dost, ale byla v takové jako těžké situaci a v té chvíli třeba normálně by dávala 100%, než by bylo všechno v pohodě a v tu dobu se cítila na 40%. Ale i všech těch 40% vydala na tu jednu věc, což je v ten den jejich 100%, takže dala úplně maximum, co mohla dát. Takže prostě věřím, že se prostě snažíte tak, jak nejvíc umíte a když se to jednou nepovede nebo párkrát prostě, tak se nic neděje. Můžete se to třeba někdy opravit nebo vylepšit nějakou jinou známkou, nějakým jiným testem, nějakým jiným úkolem a nic se zkrátka z toho neděje, takže pokud třeba jenom dostanete nějakou špatnou známku, tak to neznamená, že byste byli hloupí nebo prostě špatný lidi, prostě stane se, ježišmarja, kdo nikdy nedostal špatnou známku, prostě není to konec světa a věřím, že prostě jste i tak udělali pro to maximum a ne každý prostě třeba může být dobrý ve všem, takže prostě nějaký předmět vám nepůjde a třeba zase budete lepší v něčem jiném. Pokud ráno nestíháte, tak takový tip je připravte si věci večer dopředu. Já jsem třeba dělala to, když jsem měla nějak hodiny opravdu hodně brzo ráno, tak jsem si připravila jak aktovku, to je jasně prostě věci do školy, různý prostě potřeby, co potřebuju a připravila jsem si třeba i oblečení dopředu, abych už nemusela předem nějak ráno stresovat. Koukala jsem se na počasí, zjistila jsem, že bylo tolik stupňů, mohla bych si asi vzít tohle, většinou jsem to pak ráno neměnila a zkrátka jsem si všechno, co nejvíc sešlo, připravila den předem, abych pak ráno nemusela být tolik ve stresu, nepospíchat, já prostě nemám ráda, když jsem někde ve stresu a ve spěchu, nerada pospíchám, takže všechno v klidu jsem si připravila večer předtím a pak jsem byla vždycky klidnější, že vlastně všechno mám, zkontrolovala jsem si to všechno a byla jsem takhle více v pohodě. A asi takový poslední tip ode mě je nebojte se ptát. Kolikrát už mi to nejen na vysoký, ale i na střední docela hodně zachránilo, že jsem se prostě zeptala, plno lidí se bojí ptát, třeba právě profesoru nebo učitelů na nějakou otázku, ale zkrátka musíte se zeptat. Mě už kolikrát to, že jsem se zeptala, třeba došlo k nějakému omylu, prostě dopsali mi špatnou známku do systému, tak já jsem se jenom zeptala, že asi jako přišla chyba a hnedka jsme to vyřešili. A kdybych se nezeptala, tak bych tam měla horší známku asi o 2 stupně, než kterou jsem původně dostala. Takže nebojte se mluvit, komunikujte, zeptejte se, ty učitelé, ty kantoři tam jsou od toho, aby vám pomohli. A zkrátka by vám v tomhle měli vstříc, vyjít a pokud se nezeptáte, tak tím vlastně nic nestratíte. Berte, že prostě potřebujete něco znát odpověď a když se nezeptáte, tak tu odpověď stále nevíte a když se zeptáte, tak můžete jenom získat. Co vám může říct učitel? Buď vám řekne tu správnou odpověď, třeba potřebujete se zeptat, co si máte koupit za knížky do školy, tak buď to furt nebudete vědět, anebo vám to řekne. A on vám ten učitel určitě neřekne, že vám to říkat nebude. Takže z mých zkušeností úplně super se prostě nebat, fakt se jako zeptat, pokud se třeba nechcete zeptat přímo, tak plno učitelů má různý jakoby online komunikační zdroje, třeba Teamsy nebo e-maily. Napište jim to, pokud se bojíte zeptat třeba
pokud se budete zeptat zkrátka takhle napřímo, ale zkrátka nebojte se ptát, pokud něčemu nerozumíte, zeptejte se, zvedněte ruku, nebo pak napište zpětně třeba ten e-mail nebo jakou komunikaci má ten váš učitel. Takže tohle bylo asi všechno z dnešního videa. Já bych pak strašně ráda udělala třeba nějaký moje favorite produkty, třeba různý vůně, krémy, kosmetické produkty takhle do školy, které třeba používám, které mě vyhovujou, a tak mi určitě dejte vědět, jestli byste takovéhle video chtěli. Napište mi, jaký další videa byste ode mě chtěli vidět, a pokud jste dokoukli až do konce, tak mi do komentářů prosím napište slovo škola, ať vím, že koukáte až do konce. Moc to pro mě znamená, dejte mi prosím like, klidně sdílejte i vašim přátelům, protože ten YouTubeový kanál neukazuje úplně moje videa všem mým odběratelům, takže budu moc rád, když to tady nějak rozhypujeme, aby to videa viděli moc, aby tyto videa zkrátka vidělo co nejvíce lidí. Moc vám děkuji, že jste koukali až do konce, přeju vám hodně štěstíčka nejen ve škole a budu se na vás zase příště. Tak se mějte krásně.